Je to Eliška Knotková z Balance in Motion, což je právě studio zabývající se tím, jak dostat už do těch předprodukčních fází tohleto uvažování, práci s daty a jak ten design třeba ovlivnit. Snad jsem to správně řekl. Krásný večer a já jsem v prvé řadě hrozně ráda, že můžu navázat na pana profesora Kočího, protože on je vlastně důvodem, proč můžeme mít takovéhle moto, nebo proč máme takové moto, že vlastně naším cílem je propojovat designerskou kreativitu s daty. A on je právě tím důvodem, proč tam mohou být ta data, protože díky němu jsme vlastně vůbec objevili metodu Life Cycle Assessment a ta je pro nás designéry obrovsky důležitá. A jenom teda ještě k té fotce, mrzí mě, že nemáme aktuální foto, protože náš tým je bohatší momentálně a mám tady dvě kolegyně, které tam bohužel ještě nejsou, tak jenom kdybyste dneska chtěli networkovat, tak určitě běžte za nimi, sedíte i v třetí řadě a já tady možná pak už nebudu, takže tak. No jinak, abych navázala na to, co už bylo řečeno, na ten dobrý rámec a úvod, tak my právě ten design vnímáme jako nějaký nástroj změny a určitě není jako všespásný, ale zároveň vnímáme, že v něm je velký potenciál. Tady tohle číslo, těch 80% environmentálních dopadů, které údajně design může ovlivnit v rámci vlastně celého životního cyklu nějakého produktu, tak je to číslo převzaté ze směrnice o ekodesignu, která je platná v Evropské unii a týká se momentálně elektrospotřebičů, což je nějaké omezený výsek vlastně z různých výrobků, které máme. Ale co je zajímavé, tak ta směrnice by se měla v nejbližších letech rozšiřovat a vlastně měla by se dotknout v podstatě veškerého fyzického zboží a měla by nějakým způsobem regulovat ty požadavky na jeho ekodesign. A to už nám připadá hodně zajímavé. A zároveň to sebou přináší hodně otazníků a možná i paniky u firem nebo výrobců, kteří doposud se nad ekodesignem nějak jako nepozastavovali a neřešili ho. Pro nás je to tak trochu vlastně něco, co nám nahrává do karet, ale já jsem slíbila, že teď budu mluvit o potenciálu a úskalých ekodesignu, tak k tomu potenciálu. Abychom si to mohli nějak ještě takhle jako i vyčíslit hezky, tak těch 120 miliard eur, to je vlastně úspora ekonomická, kterou už právě přinesla ta platná směrnice o ekodesignu. A vlastně je to částka, která se ušetřila za rok 2021. Takže v ideálním případě by tam měl být právě nějaký balanc té environmentální stránky, ale samozřejmě i té ekonomické a nějaké sociální. A právě té sociální se dotýká to další číslo, ty miliardy metrů krychlových zemního plynu, což je nějaká odhadovaná, předpokládaná úspora spotřeby vlastně energie, nebo teda toho zemního plynu a právě navázaná na ta opatření, která by měla být přijata do roku 2030 s tou jako novou podobou směrnice o ekodesignu. Takže to je takový samozřejmě odhad, je to číslo jako zarážející, uvidíme, jestli se to podaří naplnit nebo ne. Každopádně my v ekodesign věříme, ale to vůbec neznamená, že to, co děláme, ty výrobky, které vlastně jako vytváříme, bychom prezentovali jako 100% udržitelné. To se nás často klienti nebo prostě obecně lidé ptají, jestli teda to, co jako od nás ze studia vychází, je jako 100% udržitelné, tak to určitě není pravda a jsem moc ráda, že to pan profesor Kočí už uvedl na pravou míru. Prostě všechno, i to, co se řídí ekodesignem, má dopady na životní prostředí a my se vlastně snažíme, aby ty dopady byly co nejnižší v tom daném možném vlastně kontextu. A to je podle mě hrozně důležité říct, že my jako studio vlastně nemáme nějaký jako jeden univerzální recept na to, jak to udělat, jak vlastně ten produkt navrhnout tak, aby byl co, řekněme, nejšetrnější k tomu životnímu prostředí, protože každý produkt má jiný příběh, má jiný kontext, lidé ho jinak používají, mají od něho jiná očekávání, plní prostě jinou funkci. A i právě v rámci ekodesignu tím pádem k němu musíme podle toho přistupovat. Jednou se může stát, že bude dávat největší smysl právě ta recyklace, jindy to může být něco úplně jiného. A abychom se mohli právě rozhodnout a odpovědět si na to, která ta strategie v rámci vlastně ekodesignu dává největší smysl, tak to jsem se trošku tady předběhla. Prostě neexistuje za nás úplně jako jednoznačná cesta a abychom si mohli vlastně na to odpovědět a hledat to řešení opravdu jako na míru danému projektu, tak my se snažíme jít cestou takových jako tří, řekněme, pilířů, nebo ten náš jako recept se skládá ze tří ingrediencí a to je právě ten produktový design, ta kreativita, to, co si asi každý představí pod prací designéra,
přicházet prostě s nějakými neotřelými nápady, ať už na funkci, nebo i třeba po estetické stránce, anebo i třeba po té user experience, co to člověku, který ten produkt používá, dává, jaký si třeba vytvoří vztah k tomu výrobku, protože to může hrát vlastně hodně velkou roli, může to hodně ovlivnit životnost toho výrobku, často i více než jeho nějaká jenom vlastně funkčnost nebo trvanlivost jako fyzická. Takže produktivní design je velice zásadní a právě life cycle assessment nebo česky posuzování životního cyklu a metoda, kterou právě pan profesor Kočí tady v Česku neuvěřitelně rozvíjí, tak je nějaký pro nás takový jako zdroj informací, jak to dělat co nejlépe s ohledem právě na to životní prostředí, jak ho teda neopominout a zahrnout ho vlastně do těch našich rozhodovacích procesů. A jak jsem říkala, neznamená to, že ten výsledek je jako 100% udržitelný, to určitě ne, ale snažíme se prostě hledat právě ten balanc, proto se jmenujeme Balance is Motion, protože je to prostě neustálý pokus o to jako vyrovnávat ty váhy a ta očekávání těch našich klientů a zase i jejich klientů, protože my většinou pracujeme pro nějaké výrobní firmy, tak vyrovnávat právě tu hladinu nebo to hledisko environmentální s tím a funkčním, estetickým a samozřejmě i finančním. No a co to za nás ještě doplňuje, co je ta třetí noha, ten třetí pilíř, tak je nějaká materiálová expertíza, protože materiály tvoří jako značnou často část právě těch environmentálních dopadů produktu, ale nejenom právě těch environmentálních dopadů, ale ovlivňují samozřejmě i tu funkčnost, ovlivňují i estetickou nebo třeba haptickou stránku. Takže každopádně orientovat se v různých materiálových inovacích je pro nás hodně zásadní a je to něco, co do toho také jsme schopni přinést. A abych nemluvila teda jenom teoreticky, tak chci dát pár příkladů, kde bych chtěla ukázat právě ten potenciál i právě ta úskalí, protože ta úskalí tam rozhodně jsou. Tohle je projekt, který vznikl za 24 hodin, nebo ten koncept vznikl za 24 hodin během hackathonu GreenHack v roce 2021. A cílem bylo, nebo zadáním vlastně od Pilsner Urquell, bylo vytvořit nějaký systém, nějaké řešení, které by vlastně dalo druhý život lahvím od jejich nápojů, které nejsou znovu plnitelné. Takže prostě z různých jako důvodů některé typy lahví se nedají znovu vrátit do toho oběhu, tak aby byly jako zpátky lahvemi. A my jsme pro ně měli najít nějaké jiné smysluplné využití. A vytvořili jsme vlastně koncept takových jako modulárních tvárnic, ze kterých se dá vlastně sestavit jako ledacos a ideálně by z nich mělo vzniknout něco, co se objeví potom zase zpátky v hospodě Pilsner Urquell. To byla taková jako myšlenka, aby vlastně se ty lahve tam jako zase vrátily. Vlastně, co byla ta myšlenka, která není tady úplně možná jako zřejmá z těch výstupů, použít nějaké inovativní technologie právě pro tu recyklaci, které umožní recyklovat různé typy skla vlastně jako najednou, protože to byla hlavní překážka u těch lahví, že jich jako mnoho typů, různé jako barevné odstíny, ale nejenom to, i prostě chemické složení toho skla se různí a není snadné takový materiál recyklovat. Ale už ty technologie existují v Česku i ve světě, třeba to, na co se díváme tady, tak to je jako docela unikátní česká technologie na recyklaci skla právě různých typů a většinou jsou to technologie, které úplně ten svůj potenciál nemají ještě jako plně rozvinutý, takže nám se líbila myšlenka vlastně skrze takovýhle velký kolos, jako je Pilsner Urquell, umožnit právě rozvoj nějaké zajímavé technologie. A ten potenciál tam teda se skrýval i značný jako finanční pro ten Pilsner Urquell, protože oni vlastně ztrácí docela jako významnou hodnotu, která je v těch lahvích ukrytá. Tím, že se netočí v nějakém uzavřeném cyklu, ale vlastně lidé potom hází do skla, v tom lepším případě, a ne do směsného odpadu, ale i tak. A nás tam ale teda právě hodně zajímal i ten pohled toho life cycle assessmentu, jestli by to vlastně dávalo smysl i environmentálně, tahle ta recyklace, anebo ne. Bohužel do téhle fáze jsme se v tomhle projektu zatím nedostali, protože, a to je právě jako jedno z velkých úskalí ekodesignu, je vlastně ten zájem ze strany klienta opravdu dělat to jako natolik odhodlaně, poctivě a věnovat do toho prostě nemalý čas a peníze, aby třeba mohlo dojít právě i k posouzení toho životního cyklu, anebo vlastně vyvinutí konceptu, který zahrnuje i jako velkou logistiku, protože tam by bylo potřeba ty lahve samozřejmě nějakým způsobem jako získávat od těch zákazníků. Takže to může být třeba jedno z úskalí, na které my jsme narazili.
I z toho důvodu jsme se pak rozhodli mimo jiné teda udělat si i takový projekt jako vlastně sami pro sebe, protože většinou fungujeme tak, že navrhujeme na základě zadání od nějakých klientů. Nejsme úplně designerské studio, které by si jako běžně navrhovalo vlastní nějakou paletu produktů, ale tohle je taková výjimka. To vlastně sedačka, která vznikla na popud soutěže nebo takové jako výzvy RO Plastic Prize, což je vlastně soutěž pořádaná Rosanou Orlandy, kurátorkou umění, která snaží právě designery motivovat, aby nějakým způsobem se zabývali problematikou plastového znečištění a aby používali prostě ten recyklovaný plast ve svých výrobcích. A my jsme teda s tou sedačkou soutěž vyhráli letos. A myslím si, že to možná bylo tím, že jsme právě nezůstali jenom u toho zadání soutěže použít jako recyklovaný plast, protože to nám přijde jako úplně vlastně basic, jako základní zadání, ale dělá to prostě spousta lidí a není na tom za nás nic moc jako zajímavého, nebo to nechci říct, ale myslím si, že se to dá právě posunout dál směrem k těm strategiím, které zmiňoval i pan profesor Kočí. A tohle třeba příklad nějakého modulárního řešení, kdy ty jednotlivé segmenty sedačky se dají vlastně velmi snadno vlastně rozdělat, výmout z té sedačky a opravit, lépe řečeno vyměnit a tím se ta sedačka dá opravit, protože je to vlastně produkt zamýšlený do veřejného prostoru. A ty segmenty hlavní tvoří recyklovaná pěna českého výrobce Jade. Oni vyrábí yoga matky nebo prostě takové ty pěnové karimatky, které asi všichni známe, a zbývají jim různé odřezky, které lisují a dělají z toho prostě takovéhle takové jakoby velké desky nebo bloky toho materiálu. A to jsme se rozhodli využít jako takový docela jako netypický vlastně zdroj plastového odpadu nebo nějakého plastového recyklátu. A oni sice mají právě tu snahu ten materiál recyklovat, ale právě tam chybí už většinou to využití. Oni už jako nedokáží to vlastně posunout dál a vyrábět z toho nějaké jako smysluplné produkty, tak v tom vlastně se skrývala ta naše snaha. No a tím, že je to zamýšleno do veřejného prostoru, tak jsme počítali s tím, že ta sedačka bude prostě zkoušena nejenom časem, ale i uživateli, že tam dojde k nějakému opotřebení, a než aby se prostě musela vyměnit celá, tak je fajn, aby se dala vyměnit třeba jenom ta zničená část. A zároveň ten modulární princip funguje dobře i při transportu nebo skladování, kdy se šetří místo. No a úplně poslední projekt, který chci zmínit, protože je úplně zase odlišný a poukazuje na jiné jako výzvy a potenciál, tak je náš poslední projekt pro Koncepty, což je vlastně prodejce designového nábytku, a oni pořádají každý rok velkou party na design bloku, což je taková jako česká meka designu, a se zvou tam všechny prostě důležité lidi a chtěli, aby ta akce byla prostě hodně, hodně jako zajímavá i vizuálně, i konceptuálně, a právě nás oslovili, abychom jim navrhli nějakou instalaci na tuhletu příležitost, což je něco, co jako běžně úplně neděláme, ale řekli jsme si, že to vyzkoušíme a právě se pokusíme jako dotáhnout to co nejdál i po té stránce nějaké jako environmentální šetrnosti, a bylo to specifické v tom, že jsme museli vlastně nějakým způsobem pojednat jako veliký prostor Holportu, což je v Holešovicích jako velký dvůrek, můžete vidět na té pravé fotce. A téma bylo les, a my jsme se snažili vlastně v těch návštěvnících vzbudit dojem, že se ocitli pod lesem, protože prostě pod lesem je to neuvěřitelně zajímavé, kolují tam živiny, informace, všechno tam prostě proudí, je sdíleno těmi stromy a tím podhoubím. A to bylo téma, které jsme chtěli nějakým způsobem zviditelnit, ale mělo to samozřejmě i tu svoji jako materiální stránku, a tak jsme hledali materiál, který by jako nebyl úplně největší katastrofou pro životní prostředí, když vlastně má sloužit jenom dočasně. Ta instalace tam byla týden, takže to je jako dost krátká doba. A našli jsme vlastně materiál, takovou jako netkanou textilii v úplně jako super malé gramáži, takže byla taková úplně jako průsvitná pavučinka, ale vlastně poměrně pevná. A bylo to od výrobce, který to prodává jako filtrační materiál, ale vlastně měl vyřazené role, které už nebyly možné použít pro ten svůj původní účel. Takže to je vlastně materiál, ze kterého jsme vytvořili takovou nějakou jako síť, na kterou byla pak dělaná světelná projekce. Takže naším cílem bylo, aby ten materiál dokázal nějakým způsobem jako pojednat ten obří prostor, ale vlastně ho bylo co nejméně. Oni to byly fakt takové tři jako neúplně velké role látky. A říkali jsme si, že ale i tak je vlastně hrozná škoda, že poslouží jenom prostě týden.
takže jsme hledali způsob, jak je aspoň ještě jednou teda použít, aniž by to byla recyklace, protože ta, jak bylo řečeno, je taky energeticky náročná, nebo minimálně energeticky. Takže jsme zkoušeli cestou nějakého systému spíš reuse a vlastně nakonec jsme zjistili, že to je vítaný materiál pro studenty na DAMU, kteří z toho budou dále tvořit nějaké svoje zase svoje projekty. Takže to jsou prostě různé příklady, jak to může vypadat v praxi. Pro tenhle projekt jsme neměli life cycle assessment, tady jsme vycházeli z nějakých jako předpokladů, co asi by mohlo dávat největší smysl, a to je i to jedno z hlavních jako úskalí, že bohužel v té praxi někdy jako tu metodu využít úplně naplno, tak jak by nejvíc dávala smysl, je prostě jako obtížné z mnoha důvodů, ať už časových nebo třeba finančních. A nebo, co může být taky úskalým, tak je vlastně sběr dat, že ne vždycky ten zadavatel úplně buď má ty data, anebo je chce poskytnout. Takže to si myslím, že ještě před námi jako velký kus práce to tady trošku dostat do té praxe, aby to bylo běžné. A myslím si, že v tom právě může hodně pomoct ta Eco-Design Directive, jak jsem ji zmiňovala. Takže uvidíme, jestli se to naplní nebo ne. Děkuji. Reška, díky moc za vzrušující procházku vaší prací. Přijde mi to hrozně zajímavý. Já bych možná měl první dotaz. My tady třeba v rámci našeho akceleračního programu potkáváme firmy, které tvoří svůj produkt poprvé, vymýšlí ho z prototypu, kdy tady vlastně sdílí nějakou výrobní kapacitu, protože my se soustředíme na to, že prototypujeme vlastně lidem, kteří nemají ty prototypovací kapacity. A pak s ním se snaží jít na trh, vymyslet tu sériovou výrobu. A mě by vlastně zajímalo, v jakém ideálním případě, v momentu teda, by tahle firma třeba mohla za váma přijít a říct, snažím se uvízt na trh nový produkt, přemýšlím, chci prostě zohlednit tyhle ty perspektivy, o kterých se bavíme, jakoby jak vás můžu oslovit a jak bude vypadat vlastně ta vaše odpověď, co se může dít, kolik to třeba může stát, může to dovolit začínající firma, to jsou moje, pardon, jsem tě zahrnul k dotazama, ale myslím, že to ne, možná zajímavý si lidí. Děkuju moc a doufám, že jsem to udržela všechno, ale já si myslím, že ideální přijít jsou jakoby nejdříve v tom celém jako procesu, jako samozřejmě je dobrý, když už je tam nějaká myšlenka, co třeba to má plnit jako za funkci, ale možná tam nemusí být ještě vůbec jako představa o nějaké fyzické podobě. A protože, jak tam na začátku bylo těch 80%, vlastně ten náš teda potenciál jako ovlivnit environmentální dopady, tak to právě se týká toho jako úplného začátku, té fáze toho fakt jako návrhu a vývoje. Tam je ten potenciál jako velký. Samozřejmě, když už potom jenom řešíme jakoby právě třeba recyklaci nějakého odpadu, tak toho tolik jako nezmůžeme. Je to právě, myslím si, jako lepší než nic, ale jako nás by mnohem víc právě bavila tahle ta práce, kterou zmiňuješ. A jak by to vypadalo, my, co jsme třeba dělali v jiných projektech, co jsem tady neprezentovala, tak pokud není možnost udělat tu analýzu, to posouzení úplně jako na míru tomu klientovi s jeho jako primárními daty, tak se dá jít i cestou nějaké jako rešerše dostupných prostě zdrojů literatury v tom daném třeba odvětví. Takže bychom nejspíš udělali jakoby průzkum třeba environmentálního hotspotu toho daného produktu nebo třeba toho daného materiálu, to by jako záleželo, o co by se jednalo. A snažili bychom se jako vytipovat, kde jsou ty největší hotspoty, kde jsou ty jako nejpalčivější místa v životním cyklu toho produktu, a tam bychom se snažili jako zaměřit tu naši snahu kreativní. Super, děkuju. Teď je tady prostor pro vás. Máte-li nějaký dotaz? Určitě ano. Tak tady se možná nekoukám správně. Ještě tady? Tak jo. Děkuji mimochodem taky za občerstvení a tady za organizaci úžasného eventu. Doufám, že jich přibude víc. A teď otázce, jenom já bych ocenila možná, kdybyste trošku mohla vysvětlit, co je vlastně Balance in Motion, co všechno nabízíte, na co všechno můžeme možná za vámi přijít a co nám všechno můžete nabídnout. Děkuju. Dobře, děkuju za otázku. Já jsem právě to nechtěla pojmout úplně jako reklamu jako takovou, ale ráda nám ji udělám. A jenom bych jako řekla, my jsme Balance is Motion a očividně ten název nebyl úplně jako nejlíp zvolený, protože úplně každý si myslí, že to je Balance in Motion, tak to je jenom jako vůbec si z toho nic nedělejte, je to úplně... No ale to prostě tam nějak člověk si doplňuje to in. A my nabízíme jako služby v oblasti ekodesignu, tak to jako za nás pojmenováváme a je to jako velice široké pole.
V podstatě pokud se to týká jako produktu a je tam nějaký záměr právě jakoby držet pod kontrolou ty environmentální dopady, nebo to je jakoby hodně nadnesně řečeno, ale prostě nějak se jimi zabývat a snažit je jako minimalizovat, tak si myslím, že je jakoby fajn se na nás obrátit a něco společně jako vymyslíme. Ale v praxi to často znamená buď jakoby návrh úplně jako nového produktu, nebo právě za náma často chodí třeba výrobní firmy s tím odpadem, že mají prostě nějaký jako odpad a chtějí ho přeměnit na nějaký jako designový produkt, anebo třeba vymyslet nějaký právě systém toho, co s tím jako dělat. My nejsme jako technologická firma, že bychom jim jako vymýšleli technologie recyklace, ale spíš už z toho dokážeme prostě navrhnout nějaký jako finální produkt. Takže tak. A děláme teda i materiálové konzultace a rešerše, ale to spíš bych řekla, že je taková jako vedlejší větev. Děkuju. Eliško, díky moc.